Blíží se čtvrtý ročník závodu O2 Pražská štafeta. Letos se poběží 3 dny, a to od 25. do 27. června. Oproti loňskému dvoudennímu závodu se tak pro velký zájem rozšířila o 1 den. A stačí běžet samozřejmě jenom 1 den, není potřeba všechny 3 dny, s tím, že kapacita na letošek byla stanovená 10,5 tisíce běžců, což znamená 3,5 tisíce běžců na den. Štafeta je určena pro 4členné týmy, ze kterých na každého závodníka připadne 5-kilometrový úsek. To uběhne opravdu každý jenom 5 kilometrů. A hlavně ten samotný závod pojatý jako štafetový závod, že opravdu ten tým budovat takového týmového ducha, ať už je to pro firmy nebo i mezi kamarády, a taková věc, která spojuje všechny dohromady, protože je to v tomhle sem to moc hezké. Cílem štafety je hlavně radost ze sportu a pohodová atmosféra. Nepočítají se proto žádné časy a vítězi závodu jsou všichni zúčastnění. Na každého účastníka čeká běžecké tričko, taky pro celý tým piknikový koš, a takže si můžou přijít rozbalit po závodě právě na travě, užit si červnový podvečer. Tématickou linkou letošní štafety je boj za svobodu, který vedl Emil Zátopek, významná osobnost atletických dějin. Právě jakoby s tím podtitulem Svoboda není samozřejmost, tak letos ta pražská štafeta je tomu věnovaná. Závod startuje vždy v 6 hodin večer na výstavišti a povede osvědčenou trasou přes Stromovku. Registrovat svůj tým můžete až do naplnění kapacit na stránkách www.ranček.com.